Ahoj všichni, vítám vás u svého dalšího videa, které bude Box for Pet, kde vlastně máte žrádlo, hračku a něco pro majitele v takové krabici. Tak tady mi to takhle přišlo poštou. Tady to jdeme načnout a nasypujá, co v tom je. Tak jako první věc, v tom je papír, kde je napsáno šťastné a chlupaté, box for pet, vánoční překvapení pro pejska, druhá strana, dále v tom máme časopis Svět psů, kde máte vlastně různý psání o psech. Další tady je Kalibra, super prémiové krmivo pro vaše mazlíčky. Kde máte vlastně krmivo pro zvířata. Dále tady máme pamlsky pro zvířata a jejich lidi. Potom kompletní výživa pro všechna malá plemena. Potom je tady časopis Jak krmit lépe. Pak je tady hračka slona, takovýho hadrovýho. Dále granule. Tak pamlsky nějaký slony, tady nějaký růžový. Pak je tady oblek. Já mám světle modrej, se žlutýma puntíkama, ten má ledně sníky. Dále tady máme nějaký pamlsky. Houbky. Potom tady máme osm v jednom nějaký kuřecí taky pamlsky. Potom tady máme další, to jsou grilovaný nějaký pamlsky. Pak jako dárek pro majitele jsou ponožky teplý. A potom tady je ještě psí pivo. To můžete dát psům jako pivo. To je hodně dobrý. A to je všechno z Box for Pet, tady máte papíry natrhaný. To je všechno z Box for Pet, tak vám děkuju za shlednutí tady toho videa a těším se na vás u dalšího videa. Tak se mějte a u dalšího videa, ahoj!